Dneska čeká v Banské Bystrici na družstva požární útok. Pokud nemůžete být na místě, určitě sledujte Fire TV, a tam ani teď ta disciplína neuteče. Start prvního družstva je v 10 hodin. Požární útok jako takový je rozměřená disciplína, protože je v ní několik faktorů, které rozhodují o tom, jestli tu disciplínu vyhrajete, anebo to tady projedete. A dneska se na pár těch faktorů podíváme. Ahoj, já jsem Richmond a dneska se řekneme pár faktorů, které můžou ovlivnit výsledek požárního útoku. Takže jdeme na to. Počasí. Počasí dokáže být velmi nepříjemné, a to ve chvíli, kdy potřebujete, aby bylo na vaší straně. Ale místo toho ne. Místo toho se slunce rozhodne, že během míření vám bude svítit do očí. Když se objeví dokonalý proud, objeví se protivítr, který vám ten proud pošle vlastně zpátky do obličeje. A pak tu máme déšť, kde v podstatě z každé dráhy, ať už tartanový nebo travnatý, nebo jakýkoliv jiný, udělá v podstatě kluzavku, která vám neumožní běžet tak moc naprok, jako byste chtěli, protože pak vlastně musíte brzdit, jak minete terče. A jak o čem mluvím, mi se to stalo. Takže to bylo počasí, jdeme k dalšímu faktoru. Technické závady. Technické závady jsou běžné a stávají se. Ale když se stanou na tréninku, je to v pohodě. Když se stanou ve chvíli, kdy bojujete o prvenství požárním útoku, možná i celkově, je to vážně příjemný, ale i tak se může stát, že se masivně rozhodne, že prostě nebude startovat. Hadice, které doteďka parádně držely, se rozhodnou, že by možná vypadaly líp, kdyby hadici i spojky byly zvlášť a bouchnou. A tu nejméně vhodnou chvíli se vám do pilnice dostane kamínek nebo nějaké jiné smítko a z perfektního proudu v podstatě máte zahradní rozprašovač. To jsou prostě závady, které se můžou stát. Takže to bychom měli technické závady a jdeme na poslední faktor, který může ovlivnit požární útok. Lidský faktor. Jak si říká, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. A i když něco děláte stokrát dobře, ten nejdůležitější moment se to tak trochu pokází. Takže nejméně vhodnou chvíli se stane, že kosař nenasadí koš na poprvé. Savice, které doteďka parádně fungovaly a spojař je uměl spojit, se podělal rukama skřípnout. Bčka, který během několika vteřin neschopnej, co vteřin setin zapojit všední Bčka, má problém s Bčkem na přetlakáči. Rozdělovač z nějakého důvodu zavře ventily. A pak proudaři, kteří to vždycky stíhali s několika vteřinou rezervou, nestačí doběhnout a pak navíc míří úplně mimo. To by bylo pár příkladů lidského faktoru. Tak to bylo několik příkladů, které by mohly ovlivnit vlastně prvenství požárním útoku. A dneska, pokud to sledujete i premiéře, možná i jména budoucích mistrů a mistryn světa. A když tak přemýšlím, tak nemusíte to video právě dát dešek, bylo hodné a ono nebylo ani nějak moc pozitivní. Ale i tak, pokud se vám líbilo, zanechte like, komentář, odběr, zmíšte dneska všechno, mějte se fajn a ahoj!